Takže čau, já jsem Host.cz a dneska je tu se mnou Měla! a nacházíme se na serveru Survival Games. Budeme hrát zase Annihilation, tentokrát je to druhý pád. Ano. A já se asi vrhnu nakopat pár goldů, budem rašovat dneska. Doufám, že se nám to povede líp než v minulém díle. To bylo hrozný. Snad to bude povedený díl. Jinak máme už docela fajn tým, jak jsem viděl. Jo. Tak, to minulý video se vám chci omluvit za vlastně konečnou muziku, myslím, že to je 3 minuty před koncem videa. Za to se fakt omlouvám, protože jsem si to nevšiml, když jsem to renderoval a prostě to no. Jinak je 18.1. je víkend, bohužel neděle, takže zítra jdu do školy, což je na nic. Tak já už mám 40 goldů. Je tady nějaký týpek. Žlutej! Já mám 3 srdíčka, já padám. Jsem ti dal na pomoc. Počkej, já si jenom to dám vytíct ty goldy, aby jsme to měli alespoň trochu víc vytečený. Jinak hodně vám děkujeme vlastně za vaši podporu. To je fakt neuvěřitelný, jakou podporu od vás máme, jo. Máme sotva 6 odběrů a na videu už máme 40 zhlédnutí. Pomalu už 50. To je neuvěřitelný. To jako je super. Nevím, no. Tak Kubiku, kde seš? Já jdu ke goldům. Kde seš? Jo, ty seš tady, ty honíš toho žluťáska, bacha, vrátí se. Jsem tě vyžral. Ty jsi fakt... Ach jo, já to nějaký XPčko, ještě nemám ani enchanturí. Jak začínali jsme od druhé fáze, nebo Jelos už tady bylo v první. Ach jo. Ani ne od první, tak od druhé fáze, od 16 minuty. Aha. A stejně jsi tady byl Já už dřív. budu mít tucí CPA. Jeden fanoušek se ještě nás ptal, kdy bude další video, což teda mě upřímně hodně potěšilo, protože na tohle se mě nikdo nikdy nezaptal. Tak já už mám příkladu to. Tak. Lol, jestli fakt máš Sharp 5, tak mu závidím. Počkej, já si ještě asi nakopu 2 dia na diameč a enchantnu si na 30. Ok. Ale jo, já si taky enchantnu diameč. Hej, ok, takže ty děláš zase strančky a ty děláš házecí strančku. Jo. Dvojky a já udělám 5 regeny. Bereš? OK. No, každému udělám 3 prostě regeny. No. Asi ne 2, protože ty jedničky můžeš mít na díl, což je lepší, si myslím. Tak ty kráso, tady málem zaletěl dolů, tady je díra. Jako tady naše hradby na středě, tak to je jako prostě. Tak Kubo, se asi ani pro ty dia nedostaneme, tam to prostě mají celý zabraný žlutý. Jsem to nějak nachlazený, ty.
To někdo mi teď píše na Skype. Ještě, že mám narušit. Kámo, ale na středě to u nás rašujou to modří. Trošku váj. Kdyby se s náhodou rychle dostal k dia, tak vytěž co nejvíc. Asi ani náhodou, tady to pěkně rašujou to modří. Když tak enchantnu Iron, jo. Ale to je docela jedno. To jsem jeden modrý už půl dia. To je jako já ještě nedal vypéct Goldy a už je fáze 4. Tak. To mě docela vypé. Ale doufám, že někdo půjde Strange Rush, minimálně. Tak kde mi končí VIP? Modří už jsou skoro všichni půl dia. To je fajn. Teď tady pár jako na nás trochu rašujou jako. Jo, zase na nás rašuje jeden modrej. Prostě jeden modrej a celý to střed u nás uteče. Jenom jeden dia. Mádu enchantovat Iron. Já už mám 2 dia a jdu bez. Když jo, já se nejdu. U nás na středě jsou 2 půl dia. Hej, ne, těžil bys mi 2 dia, kdyby to nějak šlo. Kámo, sorry, ale to asi nepůjde. Kámo, já se ani nedostanu prostě k nám to. Tak? No. Prostě oni nás tady na tom středu modrý rašujou. Ale prostě brutálně. Masivně. Jinak omlouvám se, kdybych nějak pokašlával nebo něco v tom stylu. Bohužel jsem nějaký nachlazený, což se teda upřímně divím. Hej, ale špatný hradby nemáme? Nebo... Nemáme, víš co, ale modří nemají žádný hradby a už tam mají skoro všechny půl dia. 4. Já jdu na ten dia meč. Doufám, že mi padne něco dobrýho. Dia, jo, mám dia. Lak. Jako GG. No. Alespoň pár 2 na dia. Co to je, ne? Modrý nás rašujou. Tady nějaký green zase, že má sharp 7, já nevím, co berej ty lidi. Tak já už mám taku vypálenýho goldu. Modrý to na nás rašujou a já jdu radši pryč. Prý sharp 5 neexistuje, dělá si ze mě srandu. Já mám fair aspect 10. Aha, jo. Jasná. To je v pohodě. Tady někdo jde prostě bez brnka, bez ničeho. Já bych potřeboval ještě jeden dia. Ale tady to každý vyžere. Modrý nás ale ve velkým rušou. Nekecal si. No tak vidí. Kámo, tam nějaký týpek má picí strange a jde na střed. Wow. Tak to jdu s ním, kámo. Tyhle, tam se ho úplně... Má diabotky a dia chestplate. Ty tam se ty modrý, kdyby si neudělali nějaký picí strange, tak jsou to dementi asi. Protože jaký mají oni meče teď, to je neuvěřitelný. Jo, mám jeden dia, zdrhám. Kámo, tak ten The Sam Games, tak ten už jde na ně. Mám konečně dia meč. Ne, tak aha, no tak nemá, sorry, on má to jenom lahvičky. No napustit tam lahvičky, když nás obkliču, ale úplně ve velkým jako modrý. No, já si myslím teda, že asi nikdo nejde Strange Rush, ale bohužel. Tak ne. My potřebujeme goldu na ty dva, na každého ty regeny. Nevím, já to jdu spočítat.
Jo, a kdyby si šel napustit lahvičky, tak už napust 9. Jo. No, 6 jako na reginy a 3 Jo. na straničky. Tak já nevím, jestli mi to vyzbyde ty goldy. Jo, to by snad mělo. Kolik ty? Jo, to vyjde. Tak já už mám 50 vypečenýho goldu. Bane od Arthropods 4 na diameči. No jo, no. Ach jo. Počkej, tak napustíš ty lahvičky teda, nebo tam mám jít já? No ještě já nemám 4 goldy, kámo, ještě. Já ti dám. Tak jo. O, tady máš. Tak počkej. 1, 2, 3, 4. Tak a já jdu. Teď tím pádem měla pustit všechny lahvičky a já ti ještě potom dám gold na ty přísady. No tak počkej. Takže lahvičky všechny napustíš ty teda. No, tak já už mám 9 lahviček a jdu. Kdyby mě nahoru zabili, tak si ty věci dám do toho. Jeden gas tím stojí 15 goldů, jo. A Gunpowder stojí 30 goldů, tak to si stěžuješ, kámo. No. Já tady mám u sebe samý pitomosti. No, on je někdo dole. Nazdar, kámo. Kdo je to debil? Nebo jak tomu mám říct? Díky za kombo, kámo. Jsi fakt čborac. Už mám všechny lahvičky. OK. Tak mi rovnou můžeš nějaký dát, těch 6. A... Ty jsi utratil... Žlutý douštrančeráš! Tak super. Tyhle, no, video o ničem. To je fakt Tak super. díkej. Utíkám. Ach jo, to je škoda, to je fakt škoda. Tak to je GG. Hej, ale proč všichni šli na nás? Na to jebte! Nechoďte tam! Bohužel, GG. No tak to už nemá smysl. No tak GG. No GG. No nic no, tak Je tam hodně? jo. Pokusíme se nahrát co nejvíc videa. No je jako, ale tohle ani stejně jako. Od druhé fáze natáčíme asi 17 Kámo, minut. pojď tady nějakého týpka zabíjej. Nevím proč, ale teď jsem dostal nápad jako... Když budeme někdy jako hrát Ami, tak bych jí třeba vždycky No tak to jsem natáčel. měl týpka, který nás rašoval. Jaký měl věci? Nevím. Radši zdrhy. Takže to asi vyhrajou Greeny nebo Yellow. Co to dá? Měl Sharp 2 na Dia. A to asi To je fajn match. Ale mě asi zabijou, ale pokusím se co nejdřív jako zůstat, co nejvíc zůstat. GG Nuker. Tak jo. Možná ještě do konce videa dáme nějaký sestřih něčeho, třeba no potraž. Takže uvidíme, no. ještě nikoho nevyrašují, tak já dělám ty straničky. Dobrý nápad. Pojď do dispenseru, tě dám ty lahvičky. Ok, tam. Už tam nikdo není, jo? Žádný žlutý. Ne, není, nezabili. Teď už se navzájem vyrašujou, si myslím. Zelený a žlutý. Kde seš? Já tam jdu, už k nám. Kdo tu je z červený? Docela hodně, Kubo, je tady.
To ano. Tak dělej pak tomu dispenzeru. Jsem tam. Jo, kde je máš? Já potřebuji víc, ještě 2. Já mám už jenom jednu, kámo. Jenom 1 lahvičku. No, Kolik jsi jich napouštěl? 9. Počkej, tady máš ty 2 lahvičky, kámo. No fakt? Co ti buguje nebo co? Teď Já tady jsem nic. jedna a druhá. Normálně se koukně potom na video, tam fakt nic nebylo. Ano. Hele, Strange Rush, Strange Regen, Invis, Fire Resist, no jasně, zase, jo. Tak. No, takhle. Dobrý, tak já to teda s ním Strange Rush. Máte, jo. On má regeny, Strangeky, Fire Resist a všechno tohle možný. Fakt jo, ty mu věříš. No, viděl jsem regeny. A v tom je meč. Sharpness 2. 6 damage, cože, to se asi buglo, ne? Mně se to buguje pořád. Hodil ty iron nějaký ten. Takže nějací by si to ale mohli vzít teda. Ale už se jde? Ne, ještě ne. Alolo, správně vybraš. Já už dělám taky házecí straničky. Mám Sharpness 1. Hej jo, nás je hodně teda. Hej, už jdem. Aha, tak nám. Kámo, ty počkej, neměli náhodou žlutý 40 něco? Kde je green, děláš si z něj srandu? On má asi buglej kompas jako já. Kde jsou? Jdou nebo nejdou? Tyjo, tady jich je. No, tak... Tak nic no. Ale můžeme to aspoň zkusit. Tak to je jeden, my ho doničíme. Tam nějaký týpek. Syrup Blood Finder. Hell yeah. Hej, já nevím, ale kam se jde, jo, ale tady jsou blue. Počkej, jo, tady jsou ještě blue, pojď vypili, když tak nějaký. A jo, jdem na to. A je jich tady docela dost, jako. A jo, jsou tam, pojďte na blue. Hele, jsou tam 2 full dia. Hej, sorry, ale oni už jdou jinudy. Tak tam jsou 2 full dia. Kudy jdete? My u Redstone jsme. Teď už jdeme přes Redstone a jdeme vlastně k mostu. Ale bacha. Aby nás to zase. Ty máš diaboty? No. Aha. Hej kámo, tam jsou modrý, ne? A jo, do nich. Počkej, já zkusím se střelit. Pojď. Ty děláš srandu. Ale aby se nehodili dřív strange než my. To jo, no. To by bylo silně v háji. Kámo, to jsou 4 full dia. Kámo, na ně nemáme. Dělej, střílíme. Jedno jdeme jim dozad. Zkusíme to. Tady, pojďte. Aha, tak tamhle, no. Tamhle. Dělej. Tak schválně kolik toho hodí. Dělej. Dobrý. Invisible Fire Regen. Strange, ty krávo. Jak to mohl všechno udělat? Udělal, a je to jiný týpek. Tak jdeme na ně. Na modrý! Víš co, na modrý! Na modrý! Aha. Aha. Kde jsou modrý? Jsi šmělý. Ten fikínek, co měl za mě.
Tak jinak já jsem na lobby 4. OK. Lobby 4. Tak. Lobby 4. No. Takže tohle je konec videa. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte ho ohodnotit lajkem. Pokud se vám naše tvorba líbí, určitě dejte odběr. Pokud teda chcete být informováni, když vydáme video. A u dalšího videa se mějte. Takže čau. Čus.